Doain. Dari vás tam dalšího videa. Je tady dobrý značek. No, jsme tu s Adamem. Máme tu, jak se jmenuje ta hra? Warcars, nevím. Jo, asi jo. No, a to už dám do komentářů, no, do povězku vidím. Ještě. Je to po dlouhé pauze. Já jsem nachystaný ještě s drévkem, ale trošku se pokazil obraz, tak decentně. Ale to mám ještě nachystaný jedno, nesestříhaný. Má to půl hodiny, zase s drévkem. Nevím, jestli to má obraz, nedíval jsem se na to ještě. Už máme tu mapu Arctic Frost. Já jsem to nehrál. Adame, ty jsi to hrál, nebo ještě ne? A ještě jsem to nehrál. No. Do první. Ne, jsem do druhý. Nevím, kam mám jet. Přece blbý, já nevím, jak se to ovládá. Co jsem se bral, ale co s tím mám dělat. Aha, tak já nemůžu jít tady má. Bezvadný, já jsem to takhle, dobrý, že jsem takhle. Má to být něco jako Mario Kart. Ano, má být, no. Ale možná to bude, možná ne. Já jsem na prvním místě. Špatný. Pokud chcete videa z War Tycoonu s Adamem, tak dejte... nevím. Mám to bude velice rád, protože to zase nehraje nějakou dobu. Štompalas, ty vole. Dobrý kámo, jak já to asi hned leftnu. Já s tím odmítám hrát. Šulenem. Já ho prostě nesnáším. Já nevím, jako... Já jsem mu to říkal, že s ním hrát nechci prostě a on se furt na mě joinuje. Kdo? Tak se ho dej pryč. Co jo? A jak se jmenuje? To je jedno asi. Štompalas. Neznám. Ty vole. Ale když podržíš shift do zatáčky, tak uděláš takový drift tam, ať to pustí. Jo. No, ať to dá pust. Já jsem myslel, že už je konec a on je teprve druhý lep. On jako mě třeba štve, když hraju o War Tycoon, to jsem hrál před mojí pauzu, tak jakoby mě několik lidí poslal friend request a já nevím, proč to vždycky přijmu, tak mě to potom vždycky jako připojí k ním, i když nechci, i když jsem se ani nepřipojil. Já jsem jiný si je vodil. Ale ty drifty jsou docela těžký. Já nedriftu, já prostě jedu. Jsem třetí zatím. Tak jedu. Už na to kašlu. Nebudu driftovat, je to na nic. Teď to zkusím. No, teď se mi to podrželo, dostal jsem ještě ten boost. Já trošku z Mario Kartu, já jsem já mám takový tu Roblox školu. Tam No, to. zajel jsem do díry. Velký díry. A to nějaký dostal zadarma. To se nějaký zdarma coiny. Jsem dostal. Zase mimo, komu. A já sejmu tu porku, co je přede mnou. Bude jako na úplně poslední, ty vole, ať co začal. Já nepoužil vůbec ty blbosti. Já jsem použil nějakou disco kouli. Tak teď mi ten drift třeba trošku a zároveň trošku uškodil a právě, no, zachránil mě, protože jinak by mě to udělal bumbu. Tady je díra. Jsem to chtěl vždycky v Mario Kartu dělat, tak tam byl takový bug, že na svědčenice, tak že se jako dělal to, že můžeš vyjet mimo a ono tě to občas prostě naprosto vybustilo rychle. A jsem druhý. A mě to úplně boostlo a dostal jsem se na jiný místo. Jakoby rychlost. To jsem dal. To už jo. Ale blahopřeju, jsi jakoby, no. Ty jako byl první? Jo. Nice. To dojel, vole. Aha. Proč tančí? Já nevím. Ptej se mě. Jo, proč tančíš? Ať já mám ještě Roblox školu. Jo, proč Na to tančí? měl 5 minut, to je jedno kolo. Už jste blbý. Jsou tady poslední 2 borky. A oni neumějí řídit. to dělá. Vidím, vole. To je dobrý. No, není to špatná hra. Dobrý, vyhráli Jmenuje jsme, se to my prohráli. Carlos. Přesně. Takže, tady máte výsledky. A první,
Já druhý, nějaký Dolphin třetí. No, já bych dal asi Card Wars Circuit. A je Shaggerdash. Sukar. Není to špatná hra. Jo, zase jsem první, co tam všichni Já jsem děláte? první. A už jsem možný. Ale hovno. Nezadar kebaby. Kebaby? Kebaby. Brzdí. Já nevím, ty už jsi prostě v závodních hrách pořád první. Nebaví. Já nevím, jak to Závodní. vždycky, ty jsi to nehrál, zase jsi první. Baví, chápeš? Mám Nějakou kojne věc teď. mám. Mám moby. Vykusal možná někoho, to se stalo? Ne, já už vím, co se stalo. Jsem hitnul Tak já jsem to nedostal. Tu Já vím, ale už bombu. vím, co se stalo, jakoby. Ty jsi tady zaučil doprostřed, že? Ne. Ne. Vypal jsem sávka. Kamo, já jdu driftem. Já nejdu driftem, já jedu hezky opatrně. Rozházím někdo bomby pořád. Chtěl bych takový ten banán, Mario Kart. Já mám míč. Já jsem střel míč, já vůbec nevím, co ty věci tady dělají. Tohle by se možná hodila série. Kama, proč to letí tak daleko? Jo, už vím, já jsem klikal špatně daležitko. Ne, on mě přeskočil sápek. Jdeš pryč. To nebudeš. Dobrý, měl bych být před ním. Dobrý, já jsem to podělal. Což je to Já se můžu zvyknout na ty přehozy prostě. Aha. Jo, aha, ale pravým tlačítkem, tak to pošli za sebe, ale vem já mám od lítací sebe. koberec, já mám takový ten lítací koberec z Boboxu. Já jsem hitnul toho. Já nevím, já jsem Jsem jednou nepřepojil. Dolphina. Au. Nej, jsem měl to. Jedu. Jedu. No tak sapím, já jsem předjel. Drží cápek. Tak moc rychle, zbytečně. Já mám Pepsi, já mám tu kolu a ta mi dala boost. To je takovej ten Toad houba. Viděl jsi Mario film? Nebo Au. Já viděl. Já tak. Já jsem Já zase jsem do toho zajel odvadil. prostřed. No to jsem viděl, Boba. Protože jsme s tím byli se školou. No. Mám si vzít lehký kulomet nebo pušku, vole? Nevíme, teda Co Maty, žádný chceš? jiný slova. Teďka točím, projde. Jedu. Zase moje postava zase tončí. Já jsem čtvrtý z druhého místa. Někoho jsem trefil tím banánem. Tady je sápek, který je třetí. Ne, jsem vyslal. Někoho jsem vyslal raketu. Právě běžím pryč. Volka dobrám na píču. Zase brzy bude test. Možná. Podle nálady. Jíze ven. Nejméně. Takže Si jsem drang. čtvrtý. Ty vole. Jdeme opět sledovat zase tyto lidi. Zase tyhle dvě jsou poslední. No. Už jenom tam Toto jede party. No, zase jsem první, to je fakt hrůza, vy jste fakt pomalý a hrozný, ty vole. Fakt hrozný, ty Tak vole. zajímá to tabuku. Já nevím, ale proč vždycky první. Tu mapu číslo 2. Přes co já mám pamatuju, jsme jeli na začátku. No, že právě. No, on mi tu sápek hodil bombu. Kebavé. Nevím, o čem mluvíš.
Já nevím vůbec, o čem mluvíš. Mohl jsem jít doprava. Nejdou moc ty drifty úplně vychytávat. Hlavně jako na Jo, ale. ty drifty. To mi nešlo ani v Mario Kartu. Banán tu byl nachystaný. Bez tak na Jiřího. No, podruhý se spadl. No, tam tu vyskočil. Ne. Netrafil. No, Když tak dej X, jo. Když tak dej X. aha. Pojď za sebe. Nebo myši, jo, nebo myší. Druhá možnost. Někým. Ježiš. Myši, to jedu. Když asi A jako bych chtěl hitnu. dát banán. A jo, Má jsem smysl, ne? možná míčem. Ohnivým. Já nevím, moc napěl vždycky jede. Já mám zase tu disco. No, jak zatáčím vůbec? Disco, use party. Disco. Komu tam bych zase předu? Kebabe! Já tě vidím, A? za tebou. Ne. Nevidíš. Vidím. Tady máte banán, a nechte mě bejt. Já nechci banán, já nevím, nechci banán. Ne. Kebabe. No jsem nějakou borku. Uj, Nebudu stát. uj. Nebudu. Jak můžu být stále? Já jsem dojel toho posledního. Je banán. Kebabe. Kam můžeš přestat? Do toho banánu. Budu najíždět. Ne. Kebabe, já tu mám pro tebe No. ňuk. Letí ti tam Jste raketa? blbý. Já ty už to dojel. Tak já se jí vyhnu. Jo. Tak to letí úplně. Musí jako- poslat za sebe. No, Musí pozdě, poslat za To sebe. už není dávno. Zase banán, to byl nachystaný, ale ten se netrfil. To si děláš prdel. Někde, já jsem první. Dobrý, vyhrál jsem. Ne! Já jsem první. Jako jedu. Dobrý. Já jsem viděl tvoje jméno. Ne, kurva, já to... Ty pičo, to si děláš prdel. Takže všichni dojeli teďka. Já jsem druhý, Kebo první. Takže uvidíme se. A jo, lidi, easy win. Jako bez očekávání.